No tak čau, no tak my točíme let's play na jak se to kurva dělat má a jak se to kurva dělat nemá, no. Tak hele, tady máme jako, jsme v Klanovcích, na pokraji mezi újezdem na Lesy Královicích, to je Praha 9. Tak ukáž tady ty píčoviny všechny. Skokánky, Pojď sem. lobingy. Debile, No tohle nevypadá, ale je to docela dost mrcky přísný. příkrý, no. No a teď se představíme. Já jsem Kunda, chci to zvědět. Já jsem Puci Pustaj a chci to svědět a ten Kunda a ten se mi směje. Dobrý den. Nazdar. No, dobrý, tak to bylo asi na začátku všechno, tak se koukněte na naše videa. Hoj, tady ten kretén chce si nějakou píčovinu. Tak dělej, kreténe. To je... Ty seš debil. Ty vole, ty seš čurák. To mě posed na holý záda, ty vole. Ty seš fakt debil. Ty píčo, tak to je moc. Kámo, už mi to mluvil. Ahoj, tady ten bobeček se jako já před chvílí, akorát jsem si já rozbil držku, snaží se to samý. Tak se podíváme, jak mu to jde, dělej, pojď. Čurák! Čurák, vám se mu to povedlo. Tady tam sta buzen chce něco udělat. Bacha, už na to jde. Tak to bylo hodně trapný, potles, tak to bylo hodně trapný. Jo, čekujte naše další videa, zmrdi. Jedem. Do píči. Náš, dobře! Je tady fanouš, Puci Pucaj a jede takovou dobrou blbost, jeď! No prostě si blbě. Fanouš je opravdu profík. Nice. Čau, prosím tě, to se takový šulin. Ne, kecám, natáčím to. Ten šulen se mu něco zkouší. Nechám mu moc, co je to debil hold. Ty jsi šťurák, on to zase kde tady. Jo, postral debile. No, jak on jede dál, čurák jeden. Tak to bylo profi lidi, to bylo profi. Zatleskejte mu kreténovi.